peníze, nebo tě zabiju. Kurva. Život je jako houpačka. Někdy seš nahoře, někdy dole a někdy se s tebou ten zatracený krám utrhne a nariješ si. Člověk by řekl, že ho po těch letech už nic nepřekvapí. A heleme se, přijde další blbej den a houpačka se utrhne. Ten frajer má kliku. Některý lidi toho snesou víc jak ostatní. Ale stejně. Doufám, že za to triko se mu budou zdát velice milé sny o mé mrtvole. Kdyby mi ovšem udělal díru do kabátu, asi bych ho navštívil s 5kilovým kladivem, úsměvem na rtech a slovy, která pak to byla ručička. Nebo něco v tom smyslu. Snad si sáhne po dnešku do svědomí. Jo, někteří mají trochu problémů umřít. Třeba já. Od jisté doby holt nevím, jak na to. Probud se, Ragnare, a slyš můj vůj. Já jsem Kahar, matka všech draků. Draci odedávna chránili lidský rod před těmi, kteří se touží zmocnit jejich duší. Ten, kterého jsi zabil, byl poslední z mých synů, a proto si stihne můj trest. Jsem mrtvý? Ne, a ani nezemřeš. Naopak zastaneš místo mého syna a budeš ochraňovat lidstvo do té doby, dokud na zemi bude poslední dýchající člověk. Ale já... Jsem příliš blahosklonná. Všichni tví blízcí, všichni kolem tebe. Zestárnou a umřem, jen ty. Ale zasloužil jsi víc, mnohem víc. Jednou to možná dovolím odejít, ale do té doby jdi a žij, Ragnare prokletý. Jdi a plň svůj úděl. No jo, kdo chce kam. Už 11 let si hraju na hrdinu a nemám z toho ani ten dobrý pocit. Natož pak dobrou výplatu. Konec světa a s tím i moji šichty v nedohlednu. A to bylo slibů. Jediným světýlkem ve tmě je mi tahle knajpa. Chlast tu chutná jako chcanky řízlý lihem, pivo taky, jen bez lihu. A barman se tváří, jako by na tom byl odkojený. Možná proto nosí sluneční brýle i v noci a vypadá tak, že nevíte, jestli zabije dřív vás nebo sebe. Ale mám ho rád. Je to kámoš. Asi jedinej. Mio vlku a Armagedon za dveřma. Nevypadá to, že ještě zaplatím sikeru v hospodě. Ale co už. Tak, jdem si hrát.